československý a zároveň první nasazení pár tady v Bratislavě. Igor Zelená je Romane Baví, prošel do druhého kola bratislavského challengeru, tak pánové, jak byste zhodnotili ten váš vstup do turné? Tak na to, že to byl první zápas v turnaji, tak to bylo, myslím si, že velmi těžké. Super hráli velmi dobře. Dostávali nás pod tlak, lebo strašně dobře servovali. Čiže a tu je to rýchlejšie, takže sa to stalo zrazu vyrovnaným ten zápas, ale tak dôležité bolo, že sme vyhrali ten prvý tiebreak v prvom sete a že sme sa trošku nakopli a tak nejak sme to dali, no, tak sme si hovorili, že musíme držať to tempo, že oni to tempo už nemôžu zvyšovať, ale my to môžeme zvyšovať, lebo ten ich level bol dosť vysoký, takže našťastie sme to dali a vyhrali sme. No. Romane, dodal by ste niečo? Jo, tak jak říkal Igor, no, superi nás překvapili trošku, prehráli fakt dobře, myslím, že jsme odehráli docela solidní zápas. A přesně, no, ten první set, tam se to otáčelo furt, tam to bylo to, naštěstí jsme zvládli ten tiebreak, jsme hráli hodně dobře a druhý set jsme vlastně drželi servis, měli jsme první šanc, pak vlastně byly poslední tři schody, poslední tři gamy a naštěstí se nám povedlo urvat ten poslední balon. Vaši soupeři tady už odehrávají jeden soutěžní zápas v singlu, tak byl to třeba znát, byl to pro vás handicap nebo třeba kodně výhoda? No spíš pro ně, protože to byla výhoda, protože si zvykli tady na podmínky a všechno. A byli rozehrátí, my jsme vlastně ještě dali minulý týden na trávě. Takže to je vždycky ty přechody, jako mě osobně nevadí, ale vždycky je to nepříjemný. A říkám, ty kurty jsou tady rychlý, míče letěj, takže jsme to zvládli dobře a doufám, že půjdeme co nejdál. No. Tak určitě, že keď odohrajou těch singlů před tým deblom, tak je to výhoda a hlavně mi to přišlo tak, že obidva vyhrali singla, takže nemali v tom debli absolutně co ztratit, takže byli úplně uvolnění a myslím si, že to aj tak vyzeralo v tom debli, že za důležitých stavoch prostě riskovali a padalo jim to. Čiže určitě ten single jim pomohl a nakopol jich a ještě tomu vítězně, ale tak myslím si, že jsme to odhráli dobře, zodpovědně a dali jsme to. A jestli se nepletu, tak už je to za poslední čtyři roky vaše třetí společné působení, tak jak se to sebehlo, že jste se dali opět dohromady? Tretie? Ako to víc, asi viacej. My sme tam, dali sme pár turnéov spolu a tak my sa tak nejak poznáme a tých turnéov sa stretávame a myslím si, že s Romanom sme dobrí kamaráti a tak nejak nám to klape a sme sa nejak dohodli na tieto dva turnéje a myslím si, že máme takú pohodičku a tak takú trošku zábavu máme a dúfam, že to prenesieme aj na kurt a že toto vyhráme a že to naše kamarádstvo tam zabodujeme. To bude i na kurtě, nevím o kurtě. Tak vám děkuju. Díky.